byla nejblíž. To sklo mě vlastně ani nikdy nějak jakoby nefascinovalo víc než jiný věci. Mě fascinovalo umění vždycky. Já jsem prošel takový okamžik, když moje profesorka na střední škole otevřela dějiny umění toho Pižoana, a teď já jsem tam viděl Botticelliho malby, a já jsem nikdy předtím takového neviděl. A jsem říkal, to někdo dokáže namalovat. Jako. A v tu chvíli jsem říkal, že chci být umělec, jako, že mě to fascinovalo renesanční umění, prostě takový ten základ. Že vlastně z začátku člověk úplně obdivuje, že jenom namaluje takovouhle postavu, takovýhle portrét, až později začne chápat i současné umění. Že? To je taky docela zajímavá věc, že mnoho lidí říká, no, mnoho lidí končí umění někde u secese a dál už kubismus to už jako neberou. Ale umění je stejný jako věda a cokoliv jiného, všechno se musí vyvíjet. A vy jste taky dřív, každý rozuměl tomu, že kolo se točí. A já nevím, že voda teče na turbinu nebo na nějaký mlejn. Každý tomu rozuměl, i ten nejprimitivnější člověk bez vzdělání. Dneska třeba, jak funguje mobilní telefon nebo televize, tomu nerozumí skoro nikdo. A s umění je to stejný. Prostě umění se taky vyvinulo a když ho chcete mít rádi a chcete tomu rozumět, tak ho musíte znát. A když chcete mít rádi prostě mobilní telefony, tak je taky musíte znát. A prostě to, tomu se nevyhnete, že dneska se musíte vzdělávat, abyste něčemu rozuměli, to patří k vývoji. A to jsem vlastně neopojil něco jiného, jo, na to. Takže většinou tyhle lásky začínají od něčeho prozaického, no. Takže u mě to byl Botticelli, když mě bylo 15. A ještě tady pán Bindlich, jak se říká, vždycky ty konferenciéři. Tam se tady zmínil, že čekám z těch vašich 30 slednic, tady vyrábí jedna, že ty jsou už jenom dobrý dusiči. Jak vám vlastně vznikají ty práce našich studentů a vás, když se to dělá? To má jedno, kde? Já jsem mluvil o automatickém skle, jenom. V téhle souvislosti, takže u nás nemáme automatické sklady, které by vyráběly pěvní sklenice, takže sklenice tyhle ty pro zámky se vyrábějí v Itálii, ve Slovinsku, v Portugalsku, v Turecku, no to je tak jako v Německu. Ale jinak sklady máme naštěstí a dokonce vznikají i nový, takže ruční věci z ruční výroby se vyrábí v Ajetu, v Novém Boru, nebo ve City nad Sázovou, Bohemia Machine, nebo v soukromí sklárně v Desní u jednoho soukromníka. Je spoustu výborných brusičů, který mají svoje dílny. Tavená plastika je asi 10 dílen na severu Čech, který dělají tavenou plastiku. A na Umprum, tady můžu potěšit teda budoucí adepty, že na Umprum jsou velice dobrý dílny, tam je tavená plastika, malířská dílna, rytecká, pískování, jako i na Umprum se dá spousta věcí dělat. Takže u nás se vyrábí, my jsme velmoc pořád, co se týče ručního skla, ale už nejsme velmoc, co se týče automatického skla, no. A protože to se vyvinulo opravdu v souvislosti s mnoha moderníma technologiemi. Takže si ty vaši studenti všechno teda, když tam udělal někdo třeba ten granát, tak se prostě vyrobí sám, jako dokáže to naučit třeba za půl roku tu technologii, takže si ho vyrobí sám? No, ne všechno, jako minimálně se naučí to, jak se všechno vyrábí, to znamená, že i teď mám studentku, která je grafička, nikdy neviděla sklo a už po půl roce brousí, leští, jako brusina je tam dobrá, výborný brusič, takže hodně, když si člověk minimálně malování, rytí, to jsou techniky, které se podobají kresbě na papír, takže to se dá dělat skoro hned. Broušení, ty základní věci taky za půl roku, za rok, a to všechno ostatní, člověk do toho pronikne během dvou let, jako do těch technologií, opravdu. Takže jakoby tu formu toho, co já bych chtěla dělat třeba na jakoby tu klauzurní práci, stejně musím podmínit tomu, jestli to umím nebo ne. Nemusím. Protože to zadáme do sklárny. Jo, právě to jsem chtěla vědět, jako jestli si všechno tam všichni tam vyrábějí sami. Ale musí být sponzor, kdo to zaplatí. No, ale my máme granty všechny, takže doteďka studenti měli peníze na tu realizaci. Teďka to bude těžší, tenhle rok musíme někoho najít. Ale jinak, ruční sklo je drahý, no. Vzorovací hodina ve skládě stojí 5 000 korun, od 2,5 do 5 000. Takže vy, když prostě si stoupnete do té hutě, tak za hodinu vám uteče prostě minimálně 2,5 000 korun. A teď si byste spočítat, kolik se za to dá vyfouknout sklenic, kolik vás. Že já třeba, když dělám vázu, tak se vyrobí jedna za tu hodinu. A to se ještě musí brousit a tak dále, že? Takže ruční sklo je drahý, ale vy si minimálně budete dělat formu, že jo. To není to tak, jak si někteří lidi myslí, když přijdou k nám do ateliéru, je to za někdo udělat. Stejně ten student musí udělat ten tvar se potom udělá ze dřeva a do toho dřeva se fouká. On stojí u toho udělá, říká mu barvy, kombinace, sílu materiálu, to všechno.
ty hudáci by nedokázali jako esteticky dotáhnout. Když potom vidíte, co tvoří ty hudáci, tak, tak oni to neumí jako výtvarně vyřešit. Starší má přednost. To je krátké konstatování. Patřím asi k tým několika lidem, kteří si myslí, že vaše výstava v Boxu byla jedna z nejlepších. Svého druhu rozhodně. A pak jsem se chtěl zeptat, jestli Aleš Veselý vás nějakým způsobem do obrazotvornosti nějakým způsobem ovlivnil, protože po vás měl velkou výstavu Boxu také. Děkuju, děkuju za kompliment. A i za to Aleše Veselýho, protože to je docela zajímavé, jak jsme tady bavili před tou přednáškou, jak nás ovlivní v životě jenom třeba jedna věta nebo dvě věty u některých osobností. Já jsem vždycky s Alešem Veselým měl do Středokolu, do toho ateliéru, a on měl takový opravdu názory, kdy mě úplně zamrazilo, že on, kromě toho, že říkal, že řemeslo brzdí umění, tak se na mě tenkrát, to bylo po revoluci, když jsem já diplomoval, a tenkrát se o něm mluvil o knížákovi a o akademii a o takovém tom přerodu téhle školy. A vůbec o minulosti umění v Čechách a budoucnosti. A já jsem se zeptal Aleše Veselýho, Aleši, a proč ty nejsi v žádné skupině, jako takový tý tvůrčí, jakože jak jsem tady mluvil o těch keramicích a sklářích a byly různý skupiny, jako Devět sil a Tvrdohlaví a tak dále. A Aleš se otočil od toho a to říkal, skupiny jsou pro slabý. To jsou taky věci, které mě hrozně ovlivnily. Já obrovsky sázím na to, že umělec musí být obrovský individuum a opravdu nenechat se strhnout jen tak něčím. No. Já bych se teda možná zeptal, to tak trošku na to navazuje, jak jste třeba říkal o tom angažmáce v Itálii, tu Barovera, nebo potom třeba to působení v Japonsku, tak když byste měl říct třeba nějaký synonymum, když si vybavíte to působení tam, tak jaký třeba slovo nebo slovní spojení by to bylo, protože s odstupem času člověk některé věci odfiltruje, něco z toho jakoby vyplave ven a to jsou ty body, které právě pak takhle zůstávají a ovlivňují zpětně. A myslíte to konkrétně v tom zemí, nebo? Konkrétně, že tam člověk se vytane do kontextu českého žití v podstatě uvažuje trošku jinak a to je fakt to, co se pak třeba vrací v té tvorbě, to jsou ty výrazné body, tak jestli jsou nějaký... Přesně tak, to je moc dobrá otázka, to mě někdy takhle nenapadlo, jakoby se na tím zamyslet, ale úplně přesně vím, jak odpovědět, protože mě to fakt ovlivnilo, jo. Budete se asi divit, ale to je ani neodpovím moc umělecky. A když jsem prostě pracoval 4 roky na Muránu v Benátkách, tak mě nejvíc ovlivnilo to, že chlapi chodí na oběd v krásným saku a mají perfektní košily. A každý druhý ženský říkají čau Béla a ona se na ně usměje. A vůbec se nepohorší, protože prostě oni umějí žít, no. A to mě nejvíc ovlivnilo. Prostě najednou jsem se uvědomil, že vlastně umění je fajn, ale je důležitější život. A v těch Benátkách, v Itálii, to je prostě markantní. A strašně mi to dalo takovou jako pozitivní náboj tam. A v Japonsku možná paradoxně malinko naopak, že já jsem tam měl s takovým obrovským očekáváním, jak to jsou takový ty zenový lidičky, kteří prostě jenom sedí u toho čaje a prostě pokorně se tváří. A já jsem zjistil, že ty lidi strašně tvrdě pracují, jsou pod obrovským stresem a žijou v podstatě mnohem těžší život než my. Mnohem těžší život. A to mě taky šokovalo. Samozřejmě umění úžasný, jako je obrovská tradice, ale velice tvrdě vykoupená. Takže to je druhý extrém, že tam naopak Japonsko si mě získalo, chtěl bych se tam vrátit, ale žít bych tam nikdy nechtěl, protože tam je strašně těžký život. Ty lidi prostě opravdu držou jako šíleným způsobem a jsou hrozně pod obrovským tlakem. To je přesně opak ten Italů. Hodně se mi líbí v Turecku, protože tam je obrovská kombinace, tady lidi Turky podcenili, protože je znají z Německa a to samozřejmě je trošku jiná komunita, ale Turecko je úžasná země v tom, že oni právě kombinují takovou tu, oni mají obrovský smysl pro humor, jsou velice otevření, aspoň já mluvím teda o západní části Turecka, že ta je hodně evropská, že jo. Já to znám po Izmir, a už samozřejmě ten východ je hodně fundamentalistický, ale ten o tom nemluvím. Ale to západní Turecko, ty lidi jsou strašně fajn, velice emotivní, velký smysl pro humor, ale zároveň mají obrovskou, oni jsou zvyklí poslouchat díky tomu náboženství, ale já jsem nezažil v životě takový servis jako v turecký sklárně. Tam prostě jeden člověk přinese čaj, druhý přinese výkresy, třetí přinese technické výkresy, další prostě vás dovede na huť. Tam všechno. A tam totiž neexistuje to, že když šéf něco řekne, tak ty všichni řeknou, co si vlastně myslel. Tam všichni prostě poslouchají.
když něco řekne šéf, tak se to prostě udělá a nikdo prostě se neptá proč. A v Turecku má podle mě obrovskou budoucnost. A to Turecko mě zase ovlivnilo takovým tím, že opravdu všechno se musí tvrdě jako zasloužit. A je potřeba i poslouchat, jako je potřeba i prostě někdy se neptat. Jako. Ne, ne, ono to je teprve asi po druhý, možná jste to četli v médiích, Pilsner Lukoil, to je samozřejmě marketingový tah. Každý rok dává papeži jako džvánek nebo pohár a přiveze mu požehnanou přepravku piv. A vlastně, samozřejmě, když teď budu trošku drsnej. Všechny jsou požehnané. No, přesně no. Ale samozřejmě, teď mě neberte zase za slovo, říkám trochu s nadneseným humorem, že samozřejmě Pilsner papež vůbec nezajímá. Že? A nezajímá je Vatikán ani požehnaný pivo, zajímá je marketing, zajímá je to, že se o tom bude psát. Že? Takže já pro ně dělám teďka džvánek, který by měl se dát dávat papeži. Ale je to samozřejmě spíš marketing. No. Protože tyhle firmy, že jo, než to můžu říct, ale Pilsner Urquell dává ročně na reklamu miliardu. Takže tohle já zase znám ty zákulisí těchto firm. To je zajímavý zákazník. To, přesně, no, to byl dobrý sponzor do školy. Mě by ještě zajímalo, jestli se můžu zeptat jakoby na ten vztah třeba jakoby vztah vás a vždycky těch sklářů, jestli je to třeba srovnatelné a když porovnáme třeba tu Itálii, Benátky a v Čechách, jednak jakoby ten vztah osobní a vůbec jak jste zapojen do toho procesu té výroby a pak jestli se dají srovnat opravdu technologické možnosti třeba v těch Benátkách u nás, jestli jsme třeba na stejné úrovni. Jo, máte hezký otázky všichni. Tohle je taky dobrá otázka. To říkám studentům často. Jestli chcete uspět na hutě jako výtvarníci, tak musíte s těma sklářema umět vín. A nesmíte se chovat na foukaně a zase nemoc je poslouchat. Oni jsou jen děti. Oni prostě pracují velice tvrdě. Je tam horko. Prostě je to, pracují většinou od 6 od rána, někdy od 5, někdy od 4. Opravdu je to strašně tvrdá práce a oni navíc ještě musí umět, nejsou to jenom dělníci, ale opravdu řemeslníci. Musí být inteligentní, aspoň mistři. Takže být zhuťákem opravdu musíte včas pochválit, musíte... Vždycky nastane taková fáze, že jim to nejde, a vy musíte jako pozbuzovat, potom to začne jít. A když jim to jde moc, tak začnou vymýšlet. A nesmíte, že to je blbost. Musíte nechat, aby si to třeba vyrobili podle svýho, protože aby naplnili to své ego. A potom zase můžete pokračovat. A je to opravdu psychologie, vy chcete uspět. Pak jsem už slyšel tolik příběhů, kdy ty hutáci mi říkají, tenhle výtvarník, ten debil, prostě ten mě tady sekíroval, nesmíte sekírovat a když tak, tak to nesmí poznat. Takže to je první věc, být hutákem, to opravdu je alchymie. A druhá věc, mezi českým hutákem a cizíma hutákama je jeden zásadní rozdíl, že cizí hutáci nepijou a český alkohol. A český hutáci pijou alkohol neustále. Takže to je základní rozdíl. A to teda někdy taky musíte uhlídat, jako, protože oni prostě jsou zvyklí to pivo pít, když třeba 4% nebo teda no, prostě slabý, že jo. Ne, teda 4% ne, ale takový ne, 12, 11, 7, ale nějaký. No, takže tam je to nebezpečný, ten alkohol, že a na Moravě tam prostě slovice a furt. A zvlášť, když oni zorují, tak vědí, že nemusí jít v úkole, tak musíte hlídat prostě v Benátkách, v Turecku, no v Turecku vůbec ne, že jo. V Turecku, to je taky zajímavé, že když pracuji v Turecku, tak tam se alkohol moc nepije, že jo? A když se může pít, tak spíš pijou ty, třeba v restauraci, spíš pijou ty dělníci, spíš pijou ty obyčejní jako lidi, ale ne ty šéfové, ty jdou příkladem. Prostě když sedím v restauraci někde v Denizli, tak je určitá chvíle, kdy se může začít pít, jako v bujnej země Ramadán, to se nesmí třeba vůbec, ale když teda může nějak když se pozdává z mešity, tak všichni začnou objednat alkohol, že už můžou, ale ten šéf prostě před zaměstnancem nepije vůbec, takže musí příkladem. No a takže ty cizí a český hutáci jsou v podstatě podobní v tom, že jsou hodně jako děti, jsou hrozně hraví. A to benátský a český sklo, jak jste se ptala, tam je jeden rozdíl, že benátský sklo je takzvaně dlouhý. To znamená, že je přizpůsobený tomu, aby se mohlo otvárovat dlouho a nebrousit se. To znamená, že oni to sklo vydrží dlouho teplý a proto dělají takový ty štípaný věci, kytky a tak dále.
A právě už v historii v baroku český sklo předhodilo benátský, protože začalo vyrábět broušený sklo, který je takzvaně krátký a hodí se na broušení, protože má lepší optiku. A vlastně my jsme byli jediný a první, kteří to benátský sklo překonali a začalo se prodávat víc český než benátský, protože bylo taky aristokratičtější. A do dneška se ty vlastně nedá úplně srovnat, protože prusiti v Benátkách jsou úplně příšerný. A hutáci v Benátkách, no nevím, jestli jsou lepší než český, já si myslím, že jsou srovnatelní. Akorát mají dělat trošku jiný druh výroby. Tak jo, já myslím, že jsme přetáhli výrazně. Díky moc, ještě.